hotovej. Jsi připojený. Kriku, můžeš se dostat nějaké mně? Klidně aj přibližte vozidla. Hledat vozidla. Tak, před, před. No, ne, ty asi ho zobertě, lebo už odcházeme. Pomenáte. Joker, pojď zpátky. Je to záhadně. Okay, no. Nejlepší, když někdo... Nástřel zleva. Bude. Hej, pokud vidíš, opětuj. Negativní, někde asi z města. Já tady čumlu ty země, vole, jak bláze. Ale jaký vrak na levu? Takhle vrak to dělá. Je tam! Výbuch, zastav. Tak děláme pořád prdele jedno kolo. Na kopci asi od 280. Jednoho mám. Tak 6, 7, 8. Na kopec? Kirga v profira má... What the fuck? Před náma!